Čusteličky, a zde u pokračování, u dalšího pokračování u třetího dílu se serveru, který se jmenuje MineX. A v dnešním díle bych chtěl ukázat novinky a jsem tu společně s... Stoumanem CZ z kanálu Stouman. Dobře, tak z kanálu to není můj pozdrav, ale to je jedno. Takže jsem tu se Stoumanem CZ, je to Stouman, kdybyste nevěděli. Přijímat se skin, to už asi víte. A asi vám jdeme ukázat novinky v naší vesničce a novinky na serveru. Takže zatím čau čau. Takže vítám vás u tady toho serveru. Teďka jsem ukazoval baráky nebo domy, číslo tady a koupule tady Reina, vidíte. Já jsem si tady dodělal pár hradeb a tady děláme ještě hradby. Tady staví další dům, se tady staví a jako má tam hrad, tam čísejm. Tady má Alex svůj dům, tady má Kulišek, tady Reinech, tam má Stoneman. A to jsem já. Tady je můj, Stoneman CZ, pardon. Tady je to od Vilsostua, je tady u něj Creeper. A vidíte, dodělali jsme tady koleje, aby jsme k sobě mohli jezdit a různě tak to jezdí. A vidíte, tady taky vzdušné koleje. A tady taková rozhledna. A vidíte, zmizely nám tady všechny hory, takže jako kdyby to tady máme jako super flat, normálně to řečeno. Flat. Neboli rovina, dokonalá rovina, je to takhle. A tady Vilsostu spamuje. No, Vilsostu spamuje. Do popisu videa dám klidně jeho kanál a u dalšího videa z MineX, což teďka už tady žádný zmíní nejsou, takové mini info videjko, nevím, jestli vás to baví. A u dalšího dílu z MineX nebo z něčeho zase čau čau. Čste.